Vážení přátelé, dobrý den a krásný den s Gimbolem. Zdraví vás kovy u prvního pilotního dílu možné nové série na hru The Sims 4. Pokud budete z této hry chtít sérii, bude se vám toto video líbit, stačí napsat do komentářů a nějak to vyřešíme. The Sims 4. Co k tomu říct, samozřejmě pokračování slavné série po Sims, úplně prvním dílu Sims 2, The Sims 3, je tu čtvrtý díl. Těžko říct, jestli je lepší nebo horší, osobně se mě vždycky nejvíc líbily Simsy dvojky, ale podíváme se na to, zkusíme to a třeba nás to mile překvapí. Samozřejmě já chápu, že to hraje hodně youtuberů, hodně let's playerů, ale vy se na to můžete podívat společně se mnou, protože jak víte, nad mé faily prostě není a takže uvidíme. Je tu tedy pilotní díl, začínáme jak jinak než vytvářením postav, no a hádejte, koho bychom si asi tak tady mohli vytvořit. Uděláme tedy náhodný výběr a já už vám prozradím, koho tady mám jako vzor na vytvoření postavy. Ano, je to slavná věštkyně Jolanda. Tak, tato dáma jí je trošku podobná. A teď bude jenom na nás, aby jsme z ní udělali Jolandu. Tak, takhle vypadá docela pěkně, nemyslíte? Nic proti Jolandě samozřejmě, ale přece jenom. Tak, dobře, jdeme na to. Nehejbej se furt, prosím tě. A my si tady teďka uděláme, tak počkej, tak ona má ty oči. Tady má takové vypoulené, možná zrovna křičela něco o automatech nebo něčem podobném. Má nějaké obočí, já vůbec nevím. Tak počkat, ne, tohle jsou nějaké vietnamské. Jolanda není z žádné vietnamské tržnice, prosím pěkně. Tak, já nevím, jak s tím obočím. Já bych takhle zvolil tu barvu očí dobře. Tak, teďka ovšem účes, pozor, to je nejdůležitější tady partie. A my jich tady zas asi tolik nemáme na výběr, tak vedle afro, že by Jolanda změnila svůj styl, to asi ne úplně. Dobře, tak to taky ne. Jak ona, měla takovou tu ofinu, takhle to je ono asi. Ten culík tady nevím, jestli vzadu úplně odpovídá, každopádně si myslím, že to je nejpodobnější tady z té nabídky. Tohle už ona nemá takhle dlouhé vlasy, ona nemá prostě takhle. Takhle to necháme. Myslím, že tady ano, opravdu už tady není nic podobnějšího. Tak a teď se tedy pojďme vrhnout na pusu. Mám tady takovou možná trošku lepší fotku, pokud ji správně vidíte. Takže se na to vrhneme. Takže jak by byla ta pusa? Ta je taková, ona je taková zamračená. Já ovšem nevím, jak to tady zamračit, tu pusu. Takhle, ne, to rozhodně ne, Jolanda nemá žádný botox v rtech. Pojďme, no to je možná správně, tak. Takhle přesně to má být, skvěle. Dobře, dobře, Jolanda už nám tady roste přímo před očima. Já doufám, že jenom trefím ten nos správně, jak má být. Takhle jako dolů. Máme tady nějaký takový protáhlý nos, trošku rozšířit, trošku snížit. No. Dobře. Neusmívej se, Jolanda se nikdy moc neusmívá, jenom když ji někdo říká, kolik váží, tak to se usmívá, ale jinak se Jolanda příliš neusmívá. Tak. To bychom měli, takový naštvaný výraz trošku. A tady nějaké vrásky by to chtělo. Všem počkat, my tady totiž máme zřejmě, obávám se, nějakou teenagerku, že? A to úplně nechceme teenagera přeci jenom, my chceme dospělou ženu. Tak, my samozřejmě tady, tak, dospělý, tak, to je lepší, ano, to je lepší, dospělá Jolanda, to je lepší, ale ona prostě nemá takovéhle mega absolutně obrovské obočí, tak, to je možná lepší, to je možná lepší. Pojďme se podívat ještě na uši, jak je to s ušima. Ne, ještě zpátky na hlavu na chvilku, ještě zpátky na hlavu. Tak, uši možná trošičku zvětšíme. No dobře, máme tu takovou mladší Jolandu, i když ona už není žádná jako mladička, ale tak necháme ji takhle. A pojďme se přesunout na tělo. Tak, nic proti Jolando, ale přeci jenom, co si budeme povídat, nedá se nic dělat, já bych řekl, že takhle to bude ideální, tak počkat, dobře, aby to odpovídalo tak nějak, tak.
Co k tomu říci? Tak, tohle je takový, myslím, ten typický obleček, který všichni moc dobře známe. Nejde tady dát nějaký doplněk, nějaký náhrdelník by to chtělo. Tady nikdy Jolanda nebyla zabraná dole, já si myslím, že nosí něco takového elegantního. Takového, ano, Christoph Nolan, který režíroval Interstellar, by měl radost, protože toto je opravdu, vážení přátelé, tady vidíte celý vesmír. Tady vidíte celou šíři vesmíru kolem dokola. Tak, to bychom měli. Přesuneme se zpět výš a já tady zvolím, jestli tady není nějaká ideálnější barva. No to přeci jenom byla taková, co si budeme povídat, vyblitá halenka. Ne, toto ne, já myslím, že tohle prostě bude nejideálnější. Toto mi k ní prostě sedí. Toto je už do slíkačku za kačku a tak tam, jak víme, Jolanda příliš nevystupovala. Takže bych to nechal takhle, trošku ještě rozšíříme takhle paže, zvedneme ramena, jestli to jde, tak. No, zhruba. A přeci jenom tady toho člověka nejde udělat zase tak velkého, takže ono prostě to je... Takhle už maximum, no, dobře, tak já myslím, že takhle ještě tady dole to chytnem, tak, oho, jo, tak dobře, já myslím, že to máme. Takovou ideální Jolandu. Teď tedy po tom, co jsme doladili proporce, pojďme doladit ještě outfit. Tu sukničku, myslím, to úplně přesně neodpovídá. Já tedy si úplně přesně netroufám říci, co to ta Jolanda tam měla, ale uděláme jí to něco, aby to bylo stylové. Takže přesně takhle, ano, to je ono, to ladí úplně nádherně. A ne, módní peklo v přímém přenosu. Tak, já si myslím, že tohle je krása. Modní policie skáče radostí, protože tohle je opravdu nádhera, vážení přátelé. Tak, my tady teďka děláme jakoby každodenní oblečení, takže tak to bude Jolanda chodit každodenně oděna. Tady už to teda máme zvoleno, samozřejmě nějaký prsten. O, tento je ovšem mystický, to je prsten s okem. Takže se koukněte sami, ano, vypadá to velmi, velmi ezotericky. Tak, nějakou rukavičky, že by, ne, to samozřejmě, to už bych tam možná ani nedával, protože Jolanda, jak víme, rukavičky nemá, ta má jenom a jenom karty, kterými stále míchá. Dobře, tělo. Ještě bychom tady mohli zvolit tedy ten odstín pokožky, barva pokožky, kde ono se to tady tvář. Já myslím, že takhle to možná je lepší, nebo takhle, já teď úplně přesně nevím. No tak, jsem cigánka, jsem bílá, moje rodiče byli bílí, můj tatínek byl bílej, moje maminka byla bílá, takže prostě tady zvolíme takový jako... Já si myslím, že tohle třeba je docela dobré, ona přeci jenom, co si budeme povídat, Jolanda, ačkoliv o sobě tvrdí, že je cigánka, tak je prostě bílá, to vidí přece úplně všichni. Nějaký make-up, počkat, nějaký make-up, to bychom možná tady mohli obávám se, že to nebylo příliš úplně šťastné. Ne, tak to teda taky ne, tohle vypadá jak Joker, tak trochu... Jokera ne, prosím pěkně, tohle je zas nějaké indiánské malování, nebo co? To jako tady začne za chvilku bubnovat na bubínek a skákat okolo ohně a řvát tady nějaké to... Není Vlastík Plamínek přece, jak víme, Vlastík Plamínek fetuje Toulan, takže vůbec Jolanda se nemůže srovnávat s takovým individuem, jako je Vlastík Plamínek, vůbec nepřipadá v úvahu. Pokrývky hlavy, možná takovýhle sexy klobouček, že by vůbec nebyl špatný. Počkat, tohle není pokrývka hlavy, to už je nějaký nový účes. Růžová čepička. No. Já bych možná Jolandu udělal starší, protože ona je starší. Takže nakonec jsme se od teenagera dostali prostě až k Jolandě v jejím dnešním věku. Pojďme teda ještě vyladit ty vlasy. Já doufám, že tam jde nastavit barva vlasů, která... Aha, ona už jde jenom, ne, dobrý, jde ještě vrátit takhle. Dobrý, tak to je myslím možná úplně nejvíce odpovídající. Tady ještě trošku pozvedneme, aby to bylo originální. No dobře, Jolanda Holt už je taková trošku starší, to se nedá nic dělat, každý stárneme. Tak,
Dobře, to bychom měli. Tu pokrývku hlavy sundám. To se k Jolandě prostě nehodí opět. To je prostě pro nějakého vlastíka. Ne. Dobře. Přesuneme se tady zpět dolů. Celé tělo, spodní díly, boty. Ještě si vyladíme boty. Samozřejmě tak, aby opět tematicky ladila k jejímu sladěnému outfitu. No, růžové konversky. Nevím. Ovšem, tohle je, vážení přátelé, super sex. No tak, teď je Jolanda sladěná zcela a absolutně dokonale. Žluté boty, vesmírné legíny, růžová leopardí sukeň, podivný tady nějaký ten horní část oblečení. Já si myslím, že tedy to je velká kočanda. To si řekněme upřímně. Pojďme tedy na nějaké formální společenské oblečení. Já bych možná volil horní díly. Já bych škrtnul to formální. Přeci jenom Jolanda se určitě ráda odváže. Takže tady, no to je skvělé. To je přímo do nějakého divadla nebo něco takového. To je, myslím, absolutní krása. Bezkonkurenční, nebo Jolanda může být hvězdou, já bych tady možná zvolil takhle, no to. No nějak se na to moc netváří sice, ale pokrývku, formální pokrývku hlavy bych zvolil takovýto slušivý červený klobouček, doplněný o takto světlé barvy. Pojďme se tady podívat dál, co tady máme, spodní díly formálního oblečení. No tak tohle, to je, vážení přátelé, to je kočanda. Tady myslím, že už by si dal říct každý 78. muž. A protože tohle je prostě nádhera. To se nedá jiným slovem popsat než nádhera. Tak, teď už zkusíme tady zvolit trošku více padnoucí nějak ty ponožky. Počkej, kde to... Ne, to tady opravdu se nehodlám hrabat někde ve spodním prádle a plavkách. To opravdu po mně nechtějte. Obuv, tady k tomu musí být přece nějaké ponožky. Nebo ne? Netuším. Já bych chtěl, aby to ladilo, tak počkej, pantofle, já bych takhle zvolil, pantofle, skvěle, růžové králíčky, to je, myslím, to, co do divadla nosí každý běžný člověk a je to úplně krásné. Takže se pojďme tedy ještě podívat doplňky, legíny, ponožky máme tady, takže pojďme se podívat, co by k tomu ladilo tak nejlépe. Opět samozřejmě já jsem módní expert, takže já to sladím absolutně bezchybně, aby to k sobě prostě ladilo a ukázalo tu osobnost, tu osobitost dámy, která to nosí, která je velká. Ne ta dáma, ta osobitost je velká. Hergot, lidi, buďte trošku slušní. To by bylo, já si myslím, že tady zvolíme ještě takhle. Ne, to jsem už takhle překombinoval trošku. No, není to krása, vážení přátelé. Možná ani úplně není, ale to nevadí. Dobře, sportovní oděv. Dobře. Sportovní oděv si myslím, že zvolíme něco... No, tyto legíny už dobře známe. Můžeme zvolit černobílé. Proč to tady nejde zvolit? Proč to nefunguje? Ne, já nechci takhle sportovní... Tak to je něco! Vážení přátelé, toto je typický sportovní oděv. To je nějaká postava ze Star Wars, se obávám toto, ale no tak to je absolutně, jak to popsat, je to geniální, toto je typické sportovní oblečení, na spaní bych volil spíše něco opravdu velmi decentního, něco decentního, samozřejmě tak, s tímto kuřetem to bude úplně skvělé a možná tady bych... Dobře, aspoň tady můžeme ještě vyladit ty nožky trošku. Tak, Jolanda bude mít velké nohy, samozřejmě musí to unést. Přeci jenom víme, Jolanda váží, kolik jí nohy unesou, že jo, jak říkala. Takže to všichni samozřejmě už dobře víme. Tak, pojďme se tady... podívat. Dobře, já myslím, že teď jsme vyladili i ty nohy a rychle s nimi teda pryč zase tak. Necháme to takhle, to je opravdu sexy. No a na večírek, hlavně decentně na večírek. Tady někde celé tělo, tohle je celkový oděv na večírek.
Dobře, to je přeci úplně nádherné. Nějakou pokrývku hlavy by to možná chtělo. No dobře, tak to se asi nepovedla věštba. Rukavičky, já bych dal na večírek takové ty decentní rukavičky, skvěle, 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 geniálně. No to je ovšem, to je duha, to je vchod do jiné dimenze, to je vstup do nových obzorů, to je nádhera. To je, vážení přátelé, to není nic jiného než nádhera. To je prostě krása. To je krása. Já si myslím, že toto je prostě, já nevím, to nejde vyjádřit slovy, toto je prostě, to nejde vyjádřit. To je tak krásné, že to je přenádherné, já jsem z toho úplně mimo. Ach, Jolando, tvá krása nezná hranic. Dobře, pojďme se tady podívat. Já bych ještě možná zvolil takhle jinou barvu, aby se to trošku více přeci jenom hodilo do té interdimenzionálním šatům, které jsme tu zvolili. Tak já bych to volil takhle. Takže ano, Jolanda opravdu krásná. Do vody bych volil... Do vody samozřejmě zvolíme něco, v čem se bude dobře plavat. Všichni moc dobře víme, v čem se dobře plave. Dobře se plave například v těchto šatech. Ty jsem teďka viděl, když jsem byl nedávno na koupališti, tak je tam jedna paní měla a lovil jí potom jeřábem asi půl hodiny. Přežila všechno v pořádku, takže já si myslím, že to teď přišlo nedávno zrovna do módy. Takže to bych zachoval. A rukavice samozřejmě opět bych dal... No, tak dáme tyto decentní, aby to bylo prostě lepší. A já si myslím, že tím jsme dokončili i plavky pro paní Jolandu. Pojďme jí tedy zvolit nějakou aspiraci. Jídlo, samozřejmě, Jolanda má ráda ty polívky, to všichni moc dobře víme. Mistrovská kuchařka, takže dáme mistrovská kuchařka. Takže hlavní aspirace je na jídlo. Nedá se nic dělat, je to prostě Jolanda. Nevím, jestli je geniální, určitě sebejistá, toho bych se nebál. Gurmánka, knihomulka, perfekcionistka, milovnice umění. No, gurmánka by možná šlo. Bordelářka, vyšinutá, já myslím, že to také není špatné, nemotorná, líná. Ne, líná ne, chceme Jolandu, aby byla aktivní, trošku rodinný, typ společenská, zákeřná, nestála. Jolanda je borka, nedá se jí zjat, Jolanda je borka, takže jak vidíte, Jolanda prostě je borka. No a já bych se ještě možná na chvilku vrátil k tomu obličeji, protože ten stále se mi prostě nedá se nic dělat, nějak nezdá. Tak, takhle bych to protáhl, to posun možná menší, ten nos bych ještě stáhl. No. Těžko říct, jestli je to teď lepší nebo horší, ale to už je asi úplně jedno. Jolanda má opravdu hodně temné oči. No, já si myslím, vážení přátelé, že naše Jolanda je nehejbej se, že naše Jolanda je dokončena. Ano, vážení přátelé, je dokončena. Koukejte, jak nám úplně zrudla teďka před chvilkou. Tak, tady ještě vytáhneme takto, super. No, já si myslím, že to bychom měli. Jo, takhle ještě upravujeme jakoby šířku hlavy. Jo, počkat, teď má jako moc úzkou. Počkat, nehejbej se, tak, hergot, ženská jedna. Hlava jako cel... No, to tady asi nevychytáme, já se tady kouknu ještě na tu nápovědu. Přesně to obočí by bylo trošku, tak, to je lepší, tady to chybělo, vážení přátelé, tady to chybělo, to je lepší, takže takhle, a poté celá hlava, rozšíříme celou hlavu, tak, zase, aby to nebyla hlava jako pátrací balon, no, to by byla naše Jolanda, vážení přátelé, naše Jolanda je sebejistá, je to gurmánka, je to borka a má aspiraci na mistrovskou kuchařku. Nevím, jestli se Jolanda časem promění v knihu, nebo kuchařka jakože bude dobře vařit. Doufejme, že spíš bude dobře vařit. No, dobře, doufám, že se mi teda aspoň trošku povedla, že se v ní tak nějak jmenuji se, jak jinak, než Jolanda Cigánka. A nebo možná naopak. Cigánka a Jolanda bude příjmení, ačkoliv všichni víme, že Jolanda je jméno, tak přeci jenom jak Cigánka, tak, dobře, to bychom měli, takže máme Jolandu,
No a my pojďme přidat dalšího simíka. Přidáme samozřejmě úplně nového simíka, nebudeme si tady hrát s genetikou a bude to muž. Tak a vy už moc dobře víte, o koho se jedná, jako předlohu tady zvolím obrázek ze svého videa. Ano, vážení přátelé, je to Láďa Hruška. Ano, je to on, koukněte na ten jeho ďábelský výraz, jako vždycky ďábelský výraz Láďi Hrušky, takže pozor. Ty, Láďovi, nejseš podobný ani na sto honů. No tak tohle je úplně typický Láďa. Tohle je Láďa Hruška, vážení přátelé, kdybyste nevěděli, on na sebe teda patlá samozřejmě ten make-up, ale jinak vypadá v originále takhle. Ne, dobře. No, kdybychom tady trošku změnili tu barvu pleti, odstranili mustáš. Ne, to by bylo moc práce. No tak pozor, tady máme ovšem schodu, tady máme schodu, já si myslím, že když odstraníme tuto ohavnou čepici, i když Láďa Hruška vlastně nosí bejsku, tak to počkat, to musíme vyladit, to musíme tady být. Nebo takhle? No, možná by to bylo občas lepší, že bychom ho úplně neslyšeli, ale počkat, co to Láďa nosí za ty čepice? On vždycky nosí tak... Tahle je sexy, co si budeme povídat? No, já nevím, on nosí bejsky prostě, to se nedá nic dělat. A bejsky to prostě není žádná sranda, víte co? Takhle by to mohl být i takový umělecký klobouček. ne, tak to nevím. Já bych nechal tuto čapku, ale ještě si ji na chvilku odstraníme a pojďme se podívat. No dobře, tak bejvávalo před 20 lety, co si budeme povídat, bejvávalo, teďka už to přeci jenom vypadá spíše takhle. A ty vlasy jsou takové asi dohnědá, nevím úplně přesně, tak necháme to zhruba takhle. No Láďa je takový trošku Vietnamec, já už tady mám takovou možná trošku lepší fotku, takže tady už vidím, že barva vlasů nám úplně neodpovídá, já nevím jestli šedivý nebo ne, asi ne, spíše ještě. Tak, tady máme Láďu Hrušku s telefonem, takže doufám, že nám za chvilku nezavolá. Tady inspektor Láďa Hruška, vy se mě tady snažíte vytvořit v The Sims 4, já to přesně víme. Dobře, tak počkat. Láďo. Trošku ti zmenšíme tu pusu, přeci jenom Láďa jí má menší a má jí takovou jakože... Má větší takhle tyrty, když nevíme si úplně takhle až. Možná ani ne. To zase bude složité, přátelé. Tak, pusu myslím bychom měli. Teď vousy, jak to máme s vousy? To máme tady takovou... Ano, ano, velmi, velmi typické, ano. Nebo takhle, Movember už je ale za námi, takže necháme... To je on, já vám říkám, to je on. Mně až vypadly sluchátka tady z toho, ale já ho úplně přesně poznávám. To je neuvěřitelné, pojďme ještě úplně... No to je geniální, to je absolutně geniální, vážení přátelé, on se nám tady přímo nabídl sám. Neskutečné, tak jak to máme tady s nosem? Pojďme ještě se podívat, nos je takový menší, tak... A takhle víc jako nahoru. Tak. No. Jak to máme s těmi... Tak, teď pojďme na oči. Já tady nevím, jak to... No, počkat. Já bych to vrátil možná zpět. Protože tyto, ačkoliv on není zase takhle jako vietnamský, tak ono to docela na druhou stranu odpovídá. No. Vážení, já si myslím, že náš Láďa Hruška. No tohle není úplně Láďa, tady to. Já si myslím, že toto je, vážení přátelé, Láďa. Toto je prostě Láďa. Snížíme to tak, ty oči trošku necháme takhle. No a on občas má jakoby... On už má spíš takové jako vousy, než teďka tady to podivné, takže to by spíš bylo asi nějak takhle. A takhle zase já nevím, já ho nepoznávám moc. Já bych mu prostě nechal tady tu jeho čárečku, kterou nosil dříve. Můžeme se přesvědčit ještě, když dělá potravinového inspektora, tak vypadá přesně takhle. Takže to bude možná trošku zastaralé, ale já si myslím, že why not. No, co se týče ještě pusy, tak tu bych možná ještě trošičku zvednul. Tak on má stále takový ten potměšilý úsměv, takový ten ďábelský až skoro. Tak, uši trošku zmenšíme a trošku bych je dal takhle, tak. No a já si myslím, že co se týče obličeje, tak tam už jakoby docela to sedí. Tvar hlavy, jakoby celkový.
No, takhle bych to nechal zhruba. Co se týče barvy pleti, ládě je takový no tak počka, tohle zase to už je z Adamsovy rodiny tak trochu, takže to ne. Asi takto no to už je do červená. Já bych ho nechal takhle. No vidíte, vážení přátelé, a máme našeho Láďu Hrušku. Já jsem hned říkal, že ten se nám povede. Dobře, neříkal jsem to, ale teď už to říkám, že se nám možná nakonec docela povede. Jak to má Láďa s postavou, netroufám si úplně odhadovat. Takhle určitě ne, ale no, já bych to nechal možná nějak takhle. Vypracovaný je, určitě namakaný Láďa. Přeci jenom to míchání s vařečkou. To už vás trošku nabudí, čo? To si budeme povídat. Ne, necháme ho takhle nějak. Tak, když tak ho můžeme potom přímo ve hře vysportovat. No a co se týče každodenního oblečení, vážení přátelé, tak to bude typická, já doufám, že ji tady najdu, ale... Dobře, mikinu, zvolíme takhle mikinu. Tak. Na třeba takovouhle, to je myslím takové docela... Celá normální, typické, trošku ho namakáme přece, ale zase není tak. Já si myslím, že tohle je docela v pohodě. Hodil bych tam ještě tu čepici, teda na to bych neměl zapomenout, protože Láďa a čepice to k sobě prostě patří. Ano, třeba tak. Třeba takhle ne, počkat, kde pak máme normální kšiltovku. Tak, no to je super úplně ne. Já bych zvolil takovouhle možná. Tak, aby to ladilo, i když Láďa si zase s tím, jestli to ladí nebo neladí, úplně hlavu nedělá, takže dáme třeba nějakou takovou normální bílou. Necháme normální bílou, tak. To bychom měli. Co se týče kalhot, tam bych volil nějaké úplně normální džíny. Všem nevím, tohle jsou spíš nějaké od pyžama. Nebo tyhle, ježišekrist. Opravdu si netroufám odhadovat, já myslím, že takhle to bude asi ideální, možná takhle, super, boty bych klidně nechal. Co se týče doplňku, Láďa občas nosí brýle, ale to nevím úplně přesně, asi spíš ne. No. Dobře, já myslím, že to takhle necháme. Co tu máme dál? Dobře, takže tohle bude takový každodenní Láďa, takhle ho budeme prostě vídat každý den. Pojďme tedy ještě na formální... O můj bože, tak tohle je super úchylné, tohle je super úchylné, hlavně ty dvě náušnice, já se úplně děsím, počkat, takže, to musíme zpracovat, brýle dáme teda tyhle, pane bože, náušnice bych dal možná takhle jako jednu jenom, možná jednu, ale to tady asi bohužel nepůjde nastavit. Takže Láďa, necháme Láďovi obě náušnice, tady vypadá trošku jako Horst Fuchs, ale tak to se nedá nic dělat. No a Láďa si s tou formalitou, neformalitou vůbec s tím oblečením moc neláme hlavu. Takže já bych tady nechal nějaký takovejhle svetřík, úplně normální. Třeba takhle, no tak to je úplně skvělé. Nebo takhle. Nevím. No tak tohle je ovšem úplně geniální. Tohle je takový, necháme to radši bez komentáře. No tak to je absolutně perfektní, já si myslím, že takhle teda to je zcela běžné, takže máme našeho, dámy a pánové, našeho Láďu Hrušku, skoro už hotového. Takže toto je tedy oblečení formální. Sportovní. No. Tak tady to bude takové to, co se vám zobrazí před očima, když ochutnáte nějakou z Láďových dobrot, taková smrtka. Pojďme Láďovi vybrat ještě nějaké ideální kal. No tohle je absolutně geniální, skvělé, takže to bychom měli vybrané i takhle. Na spaní, o můj bože, Láďa v županu. To je skoro jako jabko v županu, akorát to je hruška v županu, takže jabko v županu, jabka v županu, nebo hrušky v županu. Nevím, udělejte si, co chcete, je to dobré, je to levné a lidem to chutná, takže hrušky v županu vřele doporučuji. Hruška v županu. Ježiši Kriste, tak. OK, na večírek tady není co řešit. Na večírek to je absolutně běžné a co se týče jako plavání, tak tady myslím, že v tomhle si Láďa zaplave absolutně skvěle. To by bylo, vážení přátelé, dámy a pánové, Láďa Hruška. No, aspirace, opět jídlo. Láďa, borec, nesnáší děti, rodinný typ společenský. No, možná trošku nemotorný, co si budeme povídat. Ano, tak přesně. Knihomol gurmán. Mnoho lidí ho často označuje gurmán, ale já si myslím, že neexistuje více nesedící označení než gurmán. Vznětlivý truhlík. Ano, dobře. A dáme tam možná gurmána, já nevím, dobrák, nestálý, společenský.
Je Láďa společenský, asi je, ale já nevím, miluje přírodu, dětinský, ambiciozní. Láďa je určitě ambiciozní, koukejte na to, Láďa je ambiciozní. Takže jo, jak už jsem říkal, to, ne, toto není Jolanda, prosím pěkně, to je Hruška a Láďa. A ještě bych úplně samozřejmě zapomněl na to, tady navolit nějaký hlas. Oh, Slope Gelja, Meshka Frapki Mesa. Ha, Quacks and Us Vobea. No, mně přijde se to jak úplně neliší, tak pojďme ještě typ chůze. No dobře, tak to je. Namyšlená chůze, Láďa je pohodář prostě. No tak to je úplně skvělé. Tvrdácká chůze, Láďa je tvrdák. No. Já bych tam dal možná takovou tu pohodovou, protože Láďa si to prostě užívá. A co se týče Jolandy, tak tam bych dal možná takovou jako vyšinutou. To myslím bude úplně ideální. Tak to bychom měli ještě chůzky. Sladký. Možná takhle. OK, úprava vztahů. Ano, Láďa bude pouze spolubydlící. Koukej teda ten čtvereček, to je úplně von, to je úplně Láďa, to je krása. No a vážení přátelé, já myslím, že máme úplně všechno. Tohle je z tohoto dílu tady vše. Pokud budete chtít další díl na hru ze Sims 4, napište to do komentářů, budu moc rád. Napište hlavně, jestli chcete, abych v příštím dílu vytvářel třeba nějakou další postavu do této domácnosti. Případně napište jakou. A nebo abych už hrál, zařizoval bydlení a dělal podobné věci jenom s Jolandou a Láďou Hruškou. Takže pokud chcete nějaké další postavy, nezapomeňte napsat, pokud už chcete hrát, napište také, pokud třeba nechcete videa z této hry, napište to klidně také. Mějte se moc pěkně a vám děkuji za zhlédnutí a ahoj.